Rozběží naši strategii, ty vole, mě poseru, ale... Už tam vidím, no. Já vidím. Přes most. No, už za most. Už jsou za most. On střílá? Jo. Neviděl. Of course, vole, on se mi stepne doleva. Idiot. Ty lidi uměli chodit, tak není problém je zabít. A jen to zpátky znovu, na tom rohu furt. Okay. Nevím, co zprošel. A druhý je vlevo. Máme jednoho. Okay. Druhý je tady. Okay, jdu. A healuju se. Nevím. Doprava za kopec. Yep. Sparks. Yep. Jebat. Utíká pryč. Hit. Utíká dál, v vodě. Přede mnou ve vodě skoro. Ne, jo, jde dál, daleko ve vody. Nevidím ho. Hodně za? Daleko, jo, hodně vpravo. Daleko. Hit, hit vpravo, dopravo pišel. Nevidím. Jo, tam v tom zadním stromě. Hit. No, hit. Tohle měl být sakra také. No, jo, jde tady, jde tady, k tomu plotu. Nevidím, neslyšel jsem druhého. Jo, no. Na bunkru, na bunkru. Nahoře. Okay, yep. Je to furt. Yep, okay. Hit. Pičku. 3D do mě. Nahoří hlavní vchod, je tady na střeše u něho, no. No. Dead. Čuměl dovnitř, co byl ten venkovní tým? Jo, zebrali bounty, tak už někoho museli dát, možná oba. A tady nějaké kroky tím směrem? Jo. Tady v tom. Nevidím ho nikde. Tady je přímo na značce. No, šišlo nás, uteklo. Postřelila dovnitř, nevím proč. Bílá košila. Venku vpravo. Ježiš, to je blbost. Ozin. Zvedni rychle. Yep. Já musím prostě umřít. Proč? Mi to děláš. Zapalím. To je bounty. Druhá utíká, nebo asi utíká. Nevíc vzadu. No, v priznu. Oh.
A jak budeš... Zabral někdo jiný tu druhou bounty. Je to možné. Ty jsi zabral i po druhé. Pod zpravo stačí. Resort. Kukru. A to je chaos. On někdo jít musel hodit. Ice one. Lesky, to hodilo, no. Je dost blízko, no, na tom poli. Jo, vidím ho. Za kopcem doprava zrovna zašel. Yes. Za Vendera nemá extrakt. No, už je zase někde v hajzlu. Bys měla stihnout. Asi mohla zastrašit. Snažím se. Mamu. Podle stromu, ano. Hit. Míří na mě furt. Hit. Pušuju, ať blokni mu to, nice. Dead, jeden. A druhý tam je taky. OK. Hit. To se zvednou zase. To má ještě piče. Crowning King. Hráč před tebou přímo. Doleva. Zad jeden, vpravo. Druhý vlevo, vlevo. No. Vpravo. Pahit. Zad. Boss ještě žije? Yep. To je chaos bomba. Tam se to okně, on mě hitnul, vole. Fuck me. To je to levé, levý sklad úplně, jo? Vlevo nebo kde? Nahoře, jo. Tady. Yeah. Může hitovat, tak. Hit. Druhý hit. Dead, dead, dead. Ale. Mě dva naboje, no, musím. Zvedá ho asi. A nemám healy už. Kunda. Běží k němu, teď je u něho. Okay. Hit. Jsou dva u sebe zvedlí už. Ona se taky přiblížím. Na dodge. Dead. Pras. Střílí do něho, tu myč, faning. Umřel další, ne? Jo, fuck. Já tě jdu vylečit, jdeš. No jo, mám, už jsem vylečen, jo, akorát asi nemám už nic. Ok, dobrý. Filmič Fanek tam byl asi, no. Jo. No tady ležím mrtvý hráč, no. Tady tež na nadvoři ještě. O, nemám moc víc, tě. Hypeka na mě. Okay. Jsem ready? Dřevěný krok někde? Nahoře. Na tom mostku je. Tady. Viděl jsem tam tu hlavu a on odešel. Prava doleva? Prava. Jeden je v levém skladu ještě furt. No, zašel dovnitř. Kurva. Tady barpuju na desce debilní. Ještě by do mě někdo střílil od někud. Tlumíš zleva. To je vnitř někde. Vlevo nahoře to je šeren.
Nice, tady vlevo nahoře. Headshot dead. Bílá košile? Jo, myslím, jo. Je to bílé. Zleva někde, vůbec nevím. Nahoře. Tady pod tím se plíží teďka doprava. Na balkoně. Jep. First miss. Hit. Mám tu psy. Za plechem se tam léčí na levé straně? No jo. Momentálně indisponovan. Blbost. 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 Ale dva hity. Jedna mi vyběhne. Ještě jeden. Druhý je vpravo venku. Yep. Dostal hit. Lečí se za těma stromama tady. Druhý je za tím barakem asi. Možná se stáhnu úplně. Mohl skočit skrz ten. Jo. O, je tady vpravo. Prostě mě viděl. No, jsem dead. Má hit, dvě šipky dolů. Zorning gust. O, to byl ten druhý, no. Černý. Je sakra byl tady. Oba tam jsou tím pádem. Ještě ten druhý tam je. Černý tam byl tež. Vpravo. Mám střelovačku. Mě mrzí. Nice.